Těžkej pokondr. Dámský klub. Frekvence 1. Hudba, zprávy, zábava. Sponzorem pořadu jsou americké speciality z Lidlu. Všichni jsme nuceni platit daně. A vy si možná myslíte, že stát nám za to poskytuje kvalitní služby. Ale ono to tak není. Proto je to kverulant, který se to snaží změnit. Podpořte naši činnost. Věnujte nám korunu denně. 30 korun měsíčně, když vás bude dost, nám pomůže měnit věci k lepšímu.